Svolali jsme dnešní shromáždění, abychom upozornili na dlouhodobou hroznou situaci na jižních hranicích Evropské unie. Konkrétně, že daná situace trvá skoro 5 let bez žádného výsledku a dostojného řešení pro lidi, kteří utíkají z nebezpečných míst. Těmto shromáždění se připojujeme mezinárodní iniciativě Europe Must Act, s jejímiž požadavky souhlasíme. Ty z něj následovně. Ulehčení ostrovům v Egejském moři, spravedlivou alokaci žadatelů a žadatele o mezinárodní ochranu mezi členské státy Evropské unie. Obnovení práva žádat o mezinárodní ochranu v Řecku. Zrušení dohody mezi Evropskou unie a Tureckem a její nahrazení spravedlivou a humanní migrační politikou. Reakce na hranicích Evropy musí být rozumná, mírumilovná a humanní. Podmínky přijetí v celé Evropě musí být důstojné a legální. Je třeba zvýšit povědomí o otázkách lidských práv v Evropě a v Turecku. Jak jste mohli zaznamenat, minulý týden jeden člověk v Egejském moři zahynul na následky střelby ze strany řecké policie. Bohužel se tato situace neděje poprvé. V roce 2006 na marocké španělské hranici El Tarajal policie zastřelila 6 lidí. Nechceme další El Tarajal v Řecku ani v jiných zemích Evropské unie, která je nositelkou takzvané Nobelovy ceny za mír. Nechceme další mrtvé děti, muži ani ženy ve Středozemním moři. Odmítáme a odsuzujeme fašistické útoky na nezávislé dobrovolníky a dobrovolnice a na různé organizace pomáhající uprchlíkům a uprchlíkům.